Peťa se mu stát pilipilné, Jirka Veselý se nám tam řídí. Taky tam je Luky Cikánek a Karel Mádre. Ale předu to jsou bílí příjezdci. Kalupný a Schulán. Sobusta a Jirka Veselý tam je proběhli. Na tom nebylo to cvakle doleva a musel zastavit. Takže náš za střílové rovinky a opět si slyšel bílický barvy, protože na prvním místech jsou bílíší jezdci. Matěj Kalupný, Michal Schulán. Matěj Kalupný, Michal Schulán. Podívejte se ještě za bránu Peťa Sobuska. Zezadu Kirek jeden vezl o sobě tu sílu a prospíchl se na druhý místo. Tak to...